Ahoj děti, podíváme se na stranu 9. Opakování úsečka, měření rýsování a porovnávání úseček. Podívám se hnedka na první rámeček, jak rýsovat úsečku o dané délce. To by mohlo být zajímavé video. Tak, Teresko, co nám o tom řekneš? Už se těším jak rýsovat úsečku o dané délce. To už jsem tam jednou četl. Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Tak jak takovou úsečku mám narýsovat? První instrukce. Nejdříve narýsujeme přímku a vyznačíme krajní bod úsečky A. Tak tohle budu sledovat. Tak nejdříve narýsujeme přímku přímá čára a krajní bod A. Druhá instrukce. Poté přiložíme pravítko těsně pod úsečku nulou ke krajnímu bodu úsečky A. Dobře, takže jak to uděláme? Pravítko přiložíme, ano, nulu, Ačku a třetí instrukce. Na pravítku odečteme požadovanou délku úsečky a vyznačíme druhý krajní bod úsečky B. Tak ano, naše vzdálenost, naše délka je 6 cm, takže ano, to si dal do kroužku. Odečetl 6 cm, nejdříve krátká čára, potom odstavit pravítko a prodloužit A, narýsovat druhý krajní bod B. Takže je narýsovaná úsečka AB, jejíž délka je 6 cm. Takže jsem se nyní dozvěděl, jak rýsovat úsečku dané délky. Zkuste si to klidně taky.